Čauky mňauky, vítám vás u nového videa a v tomto videu se podíváme na 5 typů textů, se kterými můžete začít, když chcete číst v češtině a jste středně pokročilí studenti. Než ale začneme, tak si nezapomeňte zapnout české nebo anglické titulky a pokud se vám bude naše video líbit, budeme rádi za to, když nám dáte like nebo když nás budete odebírat. Tak jo, jdeme na to. Nejdřív začneme s texty, které jsou připraveny speciálně pro studenty češtiny jako cizího jazyka a mají nějakou cizojazyčnou podporu, mají buď překlad nebo nějaký slovníček, se kterým můžete pracovat v tu chvíli, kdy tu knihu používáte, a potom se podíváme na texty nebo na knihy, které už tuto jinojazyčnou podporu nemají a jsou tedy pro trošku pokročilejší studenty. V první řadě je to adaptovaná próza nebo adaptované texty a to buď z této série, která se jmenuje přímo adaptovaná česká próza, a nebo si můžete najít nějaký jiný text, který je adaptovaný a jeho jazyk je upravený tak, aby mu rozuměli studenti na dané úrovni. Úroveň toho textu najdete vždycky na obalu té knihy. Tato série to má napsáno zezadu, kdy například ty pohádky jsou pro mírně pokročilé, zatímco povídky malostranské jsou pro středně pokročilé. A vy si tedy vyberete úroveň, která odpovídá vaší jazykové úrovni a můžete s knihou začít pracovat. V některých knihách najdete pouze texty, které jsou upraveny pro danou úroveň. V některých knihách, například v těchto, najdete také cvičení, které si můžete udělat potom, co si přečtete jednotlivé texty. Máte tam i klíč, je tam třeba slovníček a můžete s tou knihou pracovat dál, nejen si ji přečíst. Druhým typem těchto knih jsou takzvané zrcadlové knihy, kde vlastně najdete jak text třeba v češtině, tak text v nějakém jiném jazyce. A vy vlastně, když tu knihu čtete, tak přesný text v češtině je tedy na druhé straně v nějakém dalším jazyce, kterému třeba rozumíte, nebo který je váš mateřský jazyk. Takže kdykoliv, kdy něčemu v té knize nerozumíte, můžete se podívat na překlad a naučit se třeba nové fráze nebo nová slovíčka tímto způsobem. Některé knihy z adaptované prózy, z té zrcadlové literatury mají i nějaká krátká cvičení na konci každého textu nebo na konci každé kapitoly. A výhodou těchto zrcadlových textů je, že si nemusíte vybírat pouze zrcadlové texty, které byly vytvořeny pro studenty češtiny jako cizího jazyka, ale můžete si vybrat texty nebo knihy, které byly vytvořeny pro Čechy, kteří se učí nějaký cizí jazyk, například váš mateřský jazyk nebo angličtinu. Super také je, že se prostřednictvím jak těch zrcadlových knih, tak té adaptované prózy nebo adaptovaných textů můžete dozvědět i něco o české kultuře, o české literatuře. Můžete si přečíst knihy nebo texty, které byste si v
v tuto chvíli přečíst nemohli, protože myslím tím originální české texty, které by pro vás byly moc náročné, tak si je můžete přečíst v této upravené verzi a dozvědět se něco o české kultuře, o české literatuře a podobně. Mým posledním typem textů, které jsou připraveny pro studenty češtiny jako cizího jazyka a které mají nějakou jazykovou podporu i v jiném jazyce, než je čeština, je časopis Ahoj, který je určený právě studentům češtiny jako cizího jazyka. A tento časopis vychází 4krát ročně, vždycky pro každé roční období je jeden díl. Každé číslo toho časopisu se zabývá nějakým tématem. Můžou to být třeba roční období, nebo jsou tam díly třeba, které jsou zaměřené na nějakou historickou událost nebo českou historickou událost, jejíž výročí právě slavíme, nebo některá čísla jsou věnovány nějakým třeba volnočasovým aktivitám, řekněme, například hudbě nebo sportu. A v těchto časopisech jsou různé články, které se týkají toho daného tématu a také jsou rozděleny podle jazykových úrovní na začátečníky, středně pokročilé a pokročilé. Poznáte to podle barvy, kterou je označený ten článek. A součástí vlastně toho článku jsou také slovíčka nebo nějaká krátká cvičení. Najdete tam také pracovní listy k těm jednotlivým tématům a můžete s tím časopisem pracovat dlouhodobě, protože se v každém tom čísle objevují články z různých jazykových úrovní a vy tedy můžete si třeba v tuto chvíli přečíst ty, které jsou určeny pro vás nebo pro úroveň, která je nižší, a třeba v budoucnu, když se zlepšíte, tak můžete začít pracovat i s těmi texty, které jsou pro pokročilé studenty, anebo prostřednictvím těch textů můžete zlepšit svou úroveň na tu pokročilou, protože budete pracovat s tou slovní zásobou, s tou gramatikou a může vám to pomoct se posunout někam dál. Tak a teď se podíváme na texty, které už nemají tu jinojazyčnou podporu, takže tam nenajdete žádný slovníček, nenajdete tam žádný překlad a je to tedy těžší s těmito texty pracovat, ale posune vás to zase k tomu, abyste mohli nezávisle číst v češtině a později se třeba podívat na nějaké originální české texty, i když toto vlastně už originální české texty jsou, ale jejich úroveň je přirozeně o něco nižší než třeba klasická česká literatura. V první řadě to jsou tyto dvě čítanky od Ladislava Kaska. Jedna se jmenuje 333krát česky, zábavná čítanka pro cizince, a druhá se jmenuje Skandál v Čechách, zábavná čítanka pro cizince. A obě tyto knihy vznikly pro cizince, kteří se učí češtinu. Ale není to adaptovaná literatura, ale je to vlastně psáno přímo pro studenty češtiny jako cizího jazyka a je to psáno přirozenou češtinou nebo přirozeným jazykem, ale tak, aby tomu cizinci rozuměli. Ta tmavě modrá je pro úroveň A1, A2,
a B1 s tím, že vlastně ta úroveň jako kdyby stoupá, čím dále jste v té knížce, tím náročnější jsou tam ty texty. Takže tato kniha vám vystačí na delší dobu studia, zatímco ta světle modrá kniha Skandál v Čechách je určena pro úroveň B2 a ty texty v ní jsou již delší, jsou náročnější a už jsou tedy určeny pro studenty, kteří jsou na vyšší úrovni, pro pokročilejší studenty. V těchto knihách najdete úplně krátké texty, kdy jeden ten text si přečtete na jedno třeba 20-minutové sezení, najdete si pár slovíček, kterým třeba nerozumíte, se kterými můžete pracovat dál a naučit se je a procvičit se je, ale nezabere vám to spoustu času a bude vám to lépe utíkat. Jsme u posledního mého typu pro středně pokročilé studenty a tím typem jsou dětské knihy, které teda už jsou určeny pro české čtenáře, ale protože to jsou knihy pro děti, tak mají jednu obrovskou výhodu. A to je délka textu a jazyková struktura, která se v těchto knihách objevuje, se kterou můžou pracovat už studenti češtiny jako cizího jazyka. Na začátek bych vám doporučila knihy, které jsou hodně obrázkové, kdy toho textu tam je opravdu malinko. Jo, například v této knize, nevím, jak to vidíte, je vlastně na jednu obrovskou dvoustranu 2 věty textu, ale výhodou je, že vlastně to, co se odehrává v tom textu, je často zobrazeno i v té ilustraci a proto pro vás bude jednodušší se jako držet toho příběhu a pochopit, o co v tom textu je, i přesto, že tam třeba budou nějaká nová slovíčka, která ještě neznáte. A pokud už si budete připadat, že víte, o co tam jde, už budete sebevědomější, tak se můžete vrhnout i na trochu složitější texty, kde třeba už toho textu je více. I přesto je to teda doplněno obrázky, ale je tam už více textu, je tam je tam složitější ta slovní zásoba, složitější gramatika, ale i přesto je to rozděleno třeba do krátkých kapitol nebo kratších kapitol, aby u toho vydrželi děti a proto u toho určitě vydrží i cizinec, protože to nebude moc dlouhé. Výhodou těch knížek pro děti ještě je to, že často popisují obyčejný každodenní život. Takže vlastně ty fráze nebo ty slovíčka, které tam najdete, specificky, když si budete vybírat tu dětskou literaturu z normálního života a ne nějakou jako úplně pohádkovou nebo takovou fantazii, tak vlastně v ní najdete fráze nebo slovíčka, která se vám můžou hodit každý den. Často třeba to je nějaká jako denní rutina, nebo třeba je to o nějakých ročních obdobích nebo o nějakých jako aktivitách, které děláme v průběhu roku. Můžou být knížky, které jsou o nějakých třeba svátcích nebo nějaké historii nebo tradicích, ale ten jazyk i ten obsah je vlastně upraven pro děti a proto bude i jednodušší pro vás jako cizince se držet toho textu. Takže to jsou knížky pro děti a také můj poslední tip pro středně pokročilé studenty. Pokud se vám toto video líbilo, tak ještě jednou můžete nám dát like nebo nás můžete začít odebírat. A pokud vás zajímá, co děláme, protože YouTube není
jediné místo, na kterém jsme aktivní, tak se můžete podívat na náš web www.mezijazyky.cz nebo na náš Facebook či Instagram Mezi jazyky. Tak jo, doufám, že se vám tohle video líbilo a že se uvidíme u nějakého dalšího videa nebo na nějaké jiné platformě, kterou s naším projektem Mezi jazyky máme. Tak se mějte hezky a ahoj příště.